Tak jo, jedu, kurva. Ještě jedno, jedem, furt dokud se točí. To je taková pič. Je, znovu. Druhý pokus, on to je trefí. To udělá tak s třetími tady video, už nevidí. To je debil. Si netrefil. Motherfuck, boy. Jako, teď už jo, vážně trefím. Teď si chtěl dělat celou dobu srandu. To je futbolista. Jak jedno. Do šestý to šel dobrého. To je inteligent. Jo, jo. A jdem na šesté pokus. Yeah!